právě návrhy konkrétních akcí pro rozvoj kraje je vždy úspěšnější než kampaň, která jenom kritizuje své odpůrce a nepřináší sama nic nového. Chtěl bych na dálku, protože se s ním setkám až večer, blahopřát i novému primátorovi města Brna, panu Vokřálovi, a připomenout jeho slova, která doufám budou platit, a sice, že jediná bariéra mezi koalicí a opozicí by měla být ulička mezi sedadly těchto zastupitelů. Bude-li se tímto principem řídit, myslím si, že to povede k dobré spolupráci, protože každá opozice je, jak kdysi říkal jeden politik, rozum zadarmo. Rozum, který se projevuje nejenom v kritice předkládaných názorů, ale také v předkládaných alternativách. Chtěl bych tedy popřát krajskému zastupitelstvu, aby se ve poněkud změněných podmínkách po komunálních volbách dokázalo spojit ve svém úsilí o rozvoji tohoto kraje s nově zvolenými komunálními zastupitelstvy bez ohledu na jejich politické složení, protože žabomyší války samozřejmě do politiky patří, zejména do té centrální. Poslední poznámka, považuji za svoji povinnost dříve, než to sdělím na mítincích s občany, říci vám, že nesouhlasím s tím, aby v době, kdy všichni hledáme každou korunu, kterou bychom věnovali na užitečné investiční akce, rostly poměrně závratným tempem platy poslanců a senátorů. A jste první, komu říkám, že zákon o 14% zvýšení těchto platů budu jako prezident republiky vetovat. A to bez ohledu na to, zda toto veto bude nebo nebude poslaneckou sněmovnou přehlasováno. Myslím si, že jsou tady tisíce regionálních a komunálních zastupitelů, kteří jsou odměňováni podstatně hůře a přitom pracují podstatně lépe než někteří naši poslanci a senátory. A i když jsem občas kritizován za používání vulgárních výroků, chtěl bych vám říci, že požadavek, na němž se dohodly všechny poslanecké kluby, to jest požadavek na 14% zvýšení platu, považuji za nenažranost. Nevím, jestli slovo nenažranost patří do seznamu vulgárních slov, ale používám ho zcela úmyslně, protože se domnívám, že poslanci, kteří před vámi vystupovali ve volební kampani, nikdy ve svém programu takový požadavek této platové úpravy neměli. A přikláním se k názoru, že poslanci a senátoři by měli dýchat se svým národem a že pokud si zvýší platy, mělo by to být o oněch 3,5%. To znamená stejně, jako se zvyšují platy pracovníků veřejného sektoru. Říkám to proto, protože otázka odměňování politiků je otázka, která se vždy řeší až po volbách, protože před volbami se ji nikdo neodváží zdvihnout. A závěrem bych chtěl popřát krajskému zastupitelstvu a krajské koalici, která je skvělým příkladem, jak dvě strany v radě mohou opravdu dobře spolupracovat, aby obstálo i v budoucích krajských volbách a dali Bůh a všichni svatí, aby tato koalice v čele s Michalem Haškem dále pokračovala.